Zdravím, já jsem Rakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Tomb Raider Anniversary. Pokračujeme v příběhu a čeká nás lokace Egypt. Akorát jsme sem skočili posledně tady tím okýnkem a jsme tady někde uprostřed nějaké písečné jeskyně, takže můžeme rovnou pokračovat. Nevím, jak jsme tam už se zbraněma, docela dobrý, jsme v Kamunově chrámu. A tady to vypadá, že asi chceme jít dolů. No, asi jo. Máme hned checkpoint a tady se dají dělat různé věcičky. Tohle se dá určitě vytáhnout. Což tady využijeme k lezení nahoru, ale nejprve se mrkneme sem a přesně jak sem. Doufali, je tady nějaký loot, náboje vzít nemůžeme, protože jich máme očividně dost. Ale byla tam lékárnička, což se nám hodí, protože minule jsem skoro všechny na konci utratil na ty bose, jak tam byly dva ti nemrtví kentauři, takže asi fajn, že to můžeme doplnit. Takhle ne, pustolaro. My jsme tady na nějaký jakoby, no, tyjo, kam to mám dát, abych z toho někam mohl reálně vyskočit, možná, že z toho nejde nikam reálně vyskočit. No to hýbat jenom dopředu dozadu, protože jsou tady všude takový obrubníčky. Nejlepší, kde to může být, je fakt asi tady. A jedině z toho zkusit vyskočit tamhle doprava, ale to asi nepůjde. Asi ne. V tom případě... Hele, tamhle máme možnost vytáhnout tenhle šutrák. A... Teda nevím moc, jak nám pomohlo reálně. Jo, a tady ještě jeden. OK. Aha, ono to zmizelo. Naštěstí to nezmizelo všechno. Ale další lékárnička. Hodně fajn. Zkusíme tudy. Jo, tady buď se dá jít doleva nebo doprava, no tak já nevím, co z toho chcem reálně. Ale když se dá jít sem, tak zkusíme jít sem. Jasný. A skočil jsem špatně, buď moc brzo nebo moc pozdě. Nevím, takže druhý pokus. Myslím si, že jsem skočil moc brzo, zkusím to trošku pozdějiš. No a pokud to bude teda opačný případ, tak si to zopakujeme ještě jedním dalším pokusem, no. Oh, to jsem nechtěl. Takhle. Hop. Jo, až úplně na tom dorazu to chce skákat teda očividně. Hopánek. Tu hodně se to prohýbá. Ale očividně to dostatečně stabilní. Tudy. Tudy. A jsme tady. Hele, nějaký skarabeus je tam. Co s ním, můžeme s ním něco dělat, nebo? OK, střílení to nebude. Ale já tady nemůžu jít nikam jinam, než sem. Aha. To nějaký nový typ prolízačky. Skvělý. Aha, aha. Já tady nevyskočím ze země, takže musím přes tu tyčku. A tady asi nemůžu vyskočit až u země, nebo jo? Jo, tak jo. Tady musíme teda vlíct do prostřed. A hop. A jsme tady. Dobrý. Oh shit. Černý panter. Já jsem zůstal v Egyptě, jak by to měl být nějaký černý jaguár. A podařilo se nám ho zneškodnit, i když teda nás tady dost seřezal. No nevadí. Tak hopky hopky.
Tady se dá někam trošku hopskat, ale jo, asi se dá přehopskat zpátky, nebo ne, tam je nahoru. Což já nevím, proč bychom tam chtěli, jestli tam je něco zajímavého, ale můžeme to zkusit, se tam mrknout. Jinak budeme chtít určitě tamhle dolů, ale ne. Špatný tlačítko. Jako obvykle jsem se chtěl zrychlit a místo toho jsem spadnul, že jo. A tady to bude asi takhle nahoru. Jo, je tam lékárnička jako loot. Ježiši, já jsem fakt idiot. Já nevím, proč z nějakého důvodu si vždycky myslím, že prostě mám to zrychlení na jiném tlačítku a vždycky na tlačítku mám, že jo, kotoul a ten kotoul zároveň i vás schazuje takhle dolů. Ale dobrý, nakonec jsme tady, přestože jsem to teda špatně tady naklikal dvakrát. Tak. Teď teda už normálně tady dovnitř. Krátká cutscena. Hele, tamhle nemrtvá věc. V Tomb Raider 1 to vypadalo spíš jako gůlové. A tady jsou to spíš takový nějaký mumifikovaný undeadi. Nevím, co to je zač přesně. To jsou nějaký ty Atlantiani zmutovaný, tohle jim provedla ta Natla. Tohle je co mezi člověkem a šavlozubým tygrem, nemrtvým ještě. OK, chci svičnout zbraně hodně rychle. Au! Já jsem neměl nabito, takže já jsem nedokázal vystřelit, jako zrovna jsem ten evade trefil. Ne, on s tou brokovnicí nefunguje ten evade. Jakože teď jsem to dobře natrefoval, ale jakoby dobře jsem to namačkal. Ale když vejdete s tou brokovnicí, tak prostě ta brokovnice nevystřelí, takže asi je lepší bojovat spíš něčím jiným. Já to přepnu teda zpátky na ty pistolky. Ok, ale myslím, že tady jsme s gůloma nebojovali v jedničce, že to je jiný. Taky tady ta sfinga tady byla mnohem větší a ten obelisk nebyl takhle uprostřed. Takže i přesto, že to velmi podobné té jedničce, tak tady je to trošku jiný. Tady my musíme nacvakat do tohohle obelisku klíče, který zatím nemám. Ty najdeme, myslím, že až v příští úrovni dokonce a pak se sem vrátíme. Tohle sumec, já jsem se chvíli řekl, že to je krokodýl. Sumec mi nevadí. Teda doufám, že není masožravej. Je tam lékárnička, tu jsem chtěl, takže proto tady plavem. Ta tu byla i v Tomb Raider 1. Tak a zároveň, co tady je, tak na tom obelisku by měl být nějaký loot nahoře, což tady asi nebude, protože ten obelisk je hubeňoučkej. No. Co tady je dál, to nevím. To jdeme zjistit. Tady nemůžu skočit nahoru, dobře. Nikudy? Asi ne. Jako tady je to úplně obrovský rozdíl v té grafice. Tady to fakt vypadá prostě jak současná hra, jo. Jako ty stavby, normálně to, co je kulatý, má být, jako to, co má být kulatý, je kulatý. To, co má být hranatý, je hranatý. Vypadá to velmi dobře tady. A nevidíte to, že tu není plastická tráva, což je vlastně to nejvíc, co poznáte, že nějaká hra stará a ne nová, že prostě nemá plastickou trávu, že tam je jenom textura. A to tady není, tady prostě máte písek, takže. S brokovnicí. Tak ne, no. Naivní pokus. A ono tohle tady slouží k tomu, abychom vylezli sem, očividně. Bude tady se hodně šplhání. Ale uvidíme. Jo, v téhle úrovni jsem kdysi viděl, je tady nějaký jako buk, nebo no, jako buk lomeno cheat, kde vy můžete někudy proskákat dovnitř a celý ten level nějak skipnout, nebo něco takového. Pak vám ta úroveň zabere asi minutu nebo dvě.
Nebudem to samozřejmě dělat, budu to hrát nějak normálně. Myslím, že to tady, actually. Jako já si tu hru chci odehrát, že? Takže to dělat nebudu. Ale když tak to určitě najdete, když vás to bude zajímat, a myslím, že to tady někde proskáčete skrz tu zeď dovnitř, dostanete se za tyhle dveře, což je vlastně cíl téhle úrovně asi. A tím tady skipnete asi, nevím, hodinu téhle úrovně, protože tahle úroveň myslím docela dlouhá. Nějaký zásobníčky. Hop, hop, hop. Asi tamhle dolů chcem hopsnout. Asi k tomu žebříčku. O, pozor, pozor, pozor. Tady vevnitř nic není? Ale je, je, tamhle dírka. Tady je nějaký tajemství. Jako bylo by divný, kdyby tady byl takový velký prostor a nic tam nebylo, že jo. Oh, já jsem tam nedoskočil. Shit. Kde jsme, jo, zpátky tady. No, nevadí. Ono občas, když se zhoupnete, třeba tady, skočím a rovnou můžu skočit dál, mám plný skok z toho zhoupnutí. Ale když tam máte to kvéčko nebo prostě nějaký lano, tak někdy vás to zhoupne hodně, ale někdy vás to zhoupne míň. A jak jsem teď vyskočil rovnou, tak mě to zhouplo míň. Já jsem dřív se radši rozhoupával víc, ale potom mi to v poslední době připadalo zbytečný, tak jsem si řekl, a nebudu zdržovat. No a tím, jak jsem nezdržoval, tak samozřejmě jako obvykle, když chci něco urychlit, no tak to pokazím a zpomalím se tím ještě víc. Jo, to tajemství je sebraný, i když jsme umřeli teda. Jo, teď by to třeba skočila ta Lara, protože teď byla rozhoupaná dost, ale při tom prvním pokusu ne. Ok, tohle bude nepříjemný. Já zase se trošku rozhoupu radši víc. Tady radši taky. Taková na dvakrát. Dobrý. Tak počká, to jsme tam, kde jsme začali, ne? Ne, nejsme vlastně, nejsme. Teď je otázka, kam my vlastně chceme jít. Jako asi chceme skákat tamhle. Tady je páčka. Otevřelo dveře do té sfingy. Jak je tady fakt strašně vidět ten rozdíl v grafice oproti tomu Legend. Když jsme ty sfingy, jak jsou nádherně kulaťoučký, prostě ty modely jsou mnohem víc polygonový. Což těm, kterým z vás to nic neříká, tak polygony jsou prostě ty jako plošky, že jo, nějaký N-úhelníky, ze kterých jsou složený ty modely. A to vlastně ovlivňuje, jak moc jsou hranatý ty modely, že jo. Prostě kouknete na tvář té Lary, nebo kamkoliv jinam, nebo třeba na to ucho toho batohu je to dobře vidět, jak je to složený z takových plošek, prostě nikdy nemáte nic úplně kulatý, když se to zdá kulatý, jak je to složený jenom prostě ze strašně moc maličkých plošek. Prostě když si uděláte kolečko a máte ho obvod ze 4 plošek, tak je to čtverec. Když přidáte jednu plošku, tak už to vypadá trošku kulatě, protože to pětiúhelník. Když tam těch plošek dáte stovku, tak tam bude 100 tak maličkých plošek, že to bude vypadat jako kruh. A samozřejmě, čím je tam víc tady těch plošek, tak je to víc náročný na výkon. A proto ty starší hry to nemají, že jo? Proto mají prostě méně polygonů ty modely, vypadá to ošklivějš. Ale tady oproti ty Legend je docela velký posun a to jenom během jednoho roku. Což on hodně velký posun je i vlastně v nejnovější trilogii. V Rise of the Tomb Raider oproti Tomb Raider z roku 2013, tam jsou 2 roky mezi těma hrama. A posun v grafice je tam úplně brutální. A potom teda mezi Risem i mezi Shadow of the Tomb Raider zas tak velký rozdíl není. Ale vevnitř je schovaný ten na Jaguar. Jaguáři žijou v Americe. Co jsem říkal, že to je Egypt, takže nějaký Levhart. A hele, už tady máme kamarády.
Jako ty černý pantery jsou jedny z mých nejoblíbenějších zvířat, takže jako nemám úplně rád, že tady zabíme, ale tady ty jsou nějaký retardovaný, takže. Oni podle mě to nejsou normální zvířata, nebo jakoby v původním Tomb Raideru jedničce to vypadalo jako normální zvířata, ale tady bylo to vidět zatím, co bylo za tou mříží, tak měl takový nějaký barevný oči, jak kdyby prostě měl z nějakých shooterů nebo z něčeho. Takže já si myslím, že jsou to nějaký speciálně upravený zvířata jako guardieni těch hrobek tady těch atlantských bohů. Přijdem na něj vůbec? On je chytrý, on běhá tak moc pode mě, abych na něj nemohl pořádně střílet, ale nepomohlo mu to nakonec. A oni hned mizej ty mrtvoly, takže se nemůžete moc prohlídnout. Já jsem teď tady dole, nevím, jestli jsme neměli být nahoře. Co dělá tohle? Okay. To je nějaký časováč, ale než to budu chtít plnit, tak půjdem se mrknout sem. Jo, ono tady nic není, tak to jsem se tady zbytečně zdržel. OK, tak zkusíme to ještě. Ne, neskusíme, protože máme problém. No dobrý. Možná jsem se naučil dělat ten evade konečně. Vy musíte ho tak dlouho střídat, to je, bylo to nádherně vidět na tom Tyrannosaurovi. Že vy ho musíte střídat tak dlouho to nepřítele, dokud on neinragene. A když je enragenutej, sakra. Když je enragenutej, tak potom ho můžete evadenout tím adrenalinovým úskokem. Tady odsud na nás vyběh, tady je lékárnička. Tohle jsou dveře, které se nám otevřely, abychom šli dál. Aha, tak ne. Tak já jsem si myslel, že jsou to dveře, kterými máme jít dál, tak nikoli. Takže tam nešlo o tady ty dvířka, ale šlo o to vysouvání těch soch. Jsem teda úplně špatně odhadl záměr toho, proč se to tady všechno dělo. Sakra, jak se leze nahoru. Já nevím, čemu nám bylo, že to bylo vysunutý teda, ale... Jo, aha, už to vidím, co jsme měli udělat a neudělali. Si myslím teda. Myslím si, že tohle celý je k tomu, že akorát potřebujete vylézt na tu první sochu a přeskočit na pravou stranu někde. Protože z té pravé strany tam je přes kvéčko skok. Tady už to nestihnu. Ale tady jo. Ne, já jsem spadl. Sakra. Se snažil být co nejrychlejší a nestihl jsem vyskočit včas. Takže znova. No tam není toho času moc. Tady by se mi strašně hodil sprint. Jako nechápu, proč, když ta hra má tolik zajímavých věcí. Ještě si tady hraju s nějakým stupidním adrenalinovým úskokem. Proč to nemá prostě normální... au. Proč to... Nahoru dílaro. Nemá sprint zkrátka. Tak. A teď jsme tady, tak tamhle si myslím, že přes to kvéčko dokážeme... O, proč se to nekástlo? Jako to bylo i slyšet, jako já jsem, nebo on z toho kástlo, já jsem to zmáčknul, ale nechytilo se to do toho modrého kolečka z nějakého důvodu a vůbec nevím proč. Tak dobrý no, tak jako, nejdřív jsem to pokazil dvakrát já, bo jednou jsem nevěděl, co mám dělat, potom co jsem přišel na to, co mám dělat, tak jsem jednou spadnul. A teď jsem sice nespadnul, ale zase, hra to neumí trefit, tak WTF. Nestihnu. Dobře, stihnu. OK. Nevím, proč ta lada začala padat, ale dobře. Dobrý, teď už se to trefilo.
Tohle bylo všechno, jenom se dostat sem. Myslím, no. Doufám, že... Ne! Tak jsem měl skákat až toho dalšího? Když jsem byl níž, to je divný, ne? Asi jo. Pak ještě jeden pokus. Že odsud tam nedoskočím, takže musím být tady. Ale tady jsem zase strašně nízko, to přece tam neskočí, ta lara nahoru, ne? Jo, ona možná skočí sem a já musím odsud skočit nahoru. Aha, aha, jasně, mě to nenapadlo, že je tam ještě tady ten meziskok z těch vrátek, tak o tom je to jasný. Tady nevím moc, k čemu je tady ta chytací věc pod náma, ale nevadí. A hurá nahoru, kontrolní bod, nice. Myšáci? Nic takovýho šanci. A? Aha. Je zatím loot? Je zatím loot klasika. Jako jediný, co tahle hra nemá tak dobrýho, až na laru, tak jsou textury. Když se koukneme na tu bednu, jo, tak je to dost rozmazaný, ty textury hodil. Jako v případě těchto her, jakože Legend, Anniversary a Underworld, ještě ten jsem ještě neviděl, si myslím, že vidím hrám hodně prospěl, i když ne remake, tak třeba remaster jenom, že by zlepšili trošku tu grafiku. Že by zlepšili textury. To by samo o sobě mohlo hodně pomoct, protože to udělali, že s tím remasterem 1, 2, 3. Kde si myslím, že to nebyl úplně nejlepší nápad, protože tam ta grafika je prostě tak stará a jakoby ošklivá. Nebo jednoduchá, že ty zlepšení textury tam prostě vypadají stejně divně. Ale tady, tam grafika, ty modely už jsou na dostatečně dobrý úrovni. A trošku je schazuje to, že jsou rozmazenější ty textury, a kdyby ty textury byly ostřejší, tak to vypadá fakt jako hodně pěkně. Takže možná, že pracují už na nějakým remasteru, když remasterovali 1, 2, 3. Proč by nemohli remasterovat i tohle, že jo? Ale... Kdo ví? Aha. Čím se to spustilo? Jo, ono se to samo spouští, tak jako jednou za čas. Jsem to nestih. Sakra. Jak jsem neměl čistý dopad, ale chytla se jenom tou jednou rukou, tak než se stihla chytit druhou rukou, a ještě než jsem vyskočil nahoru. Už bylo pozdě, musím být rychlejší. Tak hop. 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 Zase jsem to nestih. Jo, ono to dej takhle. Aha, ok. Kontrolní stanoviště, jsme někde. Jo, tohle je ten chrám té kočky, nebo co, to bylo v té původní hře. Taky, oh shit. Tak to se fakt nepovedlo, já jsem sem se běhnul a akorát na mě zrovna přiběhne krokodýl. Dobrý, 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 dostal one shot. OK, tak už jsem se naučil snad dělat ty agilní úhyb, nebo jak se to jmenovalo. Shit. Vy to nemůžete udělat rovnou, jo? Vy musíte nejdřív toho nepřítele trošku zranit. Nebo musíte ho nějak prostě naštvat, rozzuřit ho musíte. To je heal, ne? Tady hned další lékárnička, nevadí. V tom původním Tomb Raideru jste přišli tamhle zprava, tady vpravo ani není žádný příchod. Je tu úplně stejně ta kočka. Byly prolízačky na stropě, tady to vypadá, že taky budou.
Tady by se nám měla otevřít díra dovnitř, což je vidět, že pod tou kočkou je díra. Takže se to otevře dřív nebo později. Říkám, jestli tady něco není. Asi ne. Co je tohle? Nic. OK, takže asi skrz tu vodu. Nic jiného tu nevidím, že by tady bylo nějaké činnosti. Já doufám, že tam není krokodýl. Já se asi jdu pro vzduch. Okamžitě hlídám vodu, jestli nepřiplouvá nějaký zelený kámoš. Jo, aha. Tak to jsem pokazil, protože se mezi tím zavřeli ty mříže, že jo. Takže ještě jednou, teď se nadechnu a musíte na jeden nádech to otevřít, tu páku, a zároveň proplavat těma dveřma, nemůžete si to rozdělit. Takže páčka. A plaveme. To ani nestihnu, ne? Jo, stihnu. Tady si myslím, že budou krokodýly. Nebo aspoň teda v původní verzi myslím, že byly. Blbý je, že v té původní verzi krokodýly plavaly. Tady oni stojí, nebo čekají pod vodou, docela jakoby realisticky. A jakmile vy se objevíte ve vodě, tak vyjedou na vás a chňapnou vás. Což je sice pěkný z hlediska zoologie a nějaký realističnosti, ale z hlediska mě jako Larry, která nechce být sežrána, to úplně fajn není. Tak, teď prohlížím tu vodu, jestli tady není někde něco. Jsou ty puzzle tady výrazně zjednodušený a kratší, než v těch původních Tomb Raiderech, nebo ta převážně zatím jedničce, když hrajeme jedničku. Tady máte jednu růmku, tam třeba, nevím, byly tři růmky spojené nějakým tunelem, kde jste museli prostě někde bloudit. Tady prostě máte tu růmku jednu. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Dobrý, nakonec to je dobrý, ale trošičku jsem potřeboval pomoct. Oh shit, oh shit. Co mám jako dělat? Ne, ona se nechytla. Doufám, že se chytne ty rukojeti. Ale rozhodně jako fajn, že to zjednodušený výrazně, je to hodně příjemnější. Sakra. Člověk tady zbytečně furt nebloudí. Já jsem to nestihl zase, tam už asi nevyskočím. Ha, vyskočím. Dobrý. Jako někam se tamhle dá ještě jít, jo, tamhle je nějaká bedna. No, asi na to zatím kašlem, jdeme sem. Co po nás ta hra tady chce? To je dobrá otázka. Tady můžu vylézt sem. Jo, já mám balancovat na ty tyči. Teď na tu další tyč. Tamhle je lékárnička a nějaký náboje a je chci, takže si sem skočím. Musíme skočit zpátky na tenhle ten sloup. Tamhle. Co se teď stane? Jo, to je ta kostka, ona spadne dolů. Co tam s ní budeme mít dělat, to zatím nevím, ale uvidíme. Tady jsou další náboje, nemůžu je vzít, protože mám plno, jo. Tady asi dolů chcem, ne? Tady nic jiného není, pokud dobře vidím, k dispozici už. Ne, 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 ne. Jako, já jsem myslel, že ona si jede pomaličku potom a ona se prostě pustila a spadla. Takže našel jsem lékárničku, ale hned jsem se zranil, tak ji rovnou použiju. Reálně jsem se zranil víc, než kolik mě healnula. Ale to nevadí. Tamhle máme tu bedinku. Kam ji chceme dostat reálně? Jo, jsem doleva asi.
I když... Proč? No, nejsem si úplně jistý, co tady chceme s tou bednou udělat, ale tak zkusíme to. A ono už se to nezasunuje, ten... Z nějakého důvodu se přestalo zasouvat tady ty mostky. Tady by to mělo podle mě jít protlačit, ne? Ne, ne, jo. Myslím si, že to dokonce chceme mít tady, kam s tím jedu. Protože pomocí toho asi vylezeme nahoru, ne? Nebo taky ne? Nebo možná... Pomocí toho skočíme tamhle? Jakože skočíme tamhle dozadu na ten... A to mám blbě, ale no. Protože tady nad sebou mám tu zeď. Sakra Laro, co to předvádíš? Tam je to takhle. Teď to dorazíme ke kraji. No, jsem si moc nepomohl, ale to je jedno. Takhle. Teď za mě budu skákat. A jsme tady. Aha, nejsme tady. Jau. Jak to mám jako stihnout, halo? Jo. Tak takhle asi ne, že jo? Dobrý, ne blbý. Nebo dokážu odsud skočit nahoru? Asi spíš ne, co? Ale odsud dokážu skočit sem. A odsud dokážu, nedokážu skočit nahoru? Ne! Laro. Ale že tady jsem úplně k ničemu, že? A odsud se nikam nedostanu. Nevím, k čemu tady jsou tady ty záchytky, asi abych se nerozbil moc. Pomalá, nebo to jak ona, tam měla skočit nohama, nech se chytat rukama. Se chytla rukama, tak to už nestačilo. Dobrý, jsme na pevném bodě, to je docela důležitá změna. Teď si myslím, že to bude takhle a takhle. Teď já nevím, můžem tamhle někam doprava. Ale asi chcem zatím tady doleva, přes ten skok. To mi připadá jako správná varianta teď. Tak to při každý té naší otočce zavrzalo, tak to nebylo úplně uklidňující. Aha. Jo, aha, tady je kvéčko. Počkat, a neměly by ty dveře být otevřený? Jakože what? Vždyť je to zavřený tam. Tak teď teda fakt nevím, kde to jsme, sakra. Jo, ta kostka je ještě tady, aha. Jsme úplně zpátky. Tamhle vypadá, že to kvéčko chytá nahoře. Ale... Tyto se musíme ale toho dělat hodně znova, to mě teda štve, že tady vtf. Proč je ten checkpoint až tady, proč nebyl ten checkpoint, když jsme vyskákali tam nahoru? A možná, že jsem tam vůbec skákat neměl, co já vím, ale... Dosáhli jsme něčeho v té vodě? Myslím, že ne, co? Možná, že v té vodě bylo nějaký tlačítko užitečný, nevím. No tak celý znova zde to skákání, no, to jsem teda fakt nadšenej. Hra nás má vyloženě ráda. Zbytečně nám přidělává hromadu práce. Hm.
Nahoru, před sebe, ještě nahoru. Za sebe. Tady musíme rychle. Tady taky. Tady taky. A doleva, já nevím, jestli chce mít tady doleva. Jako můžeme sem zkusit jít, jo, ale... Je to druhá varianta. Já si nemyslím, že je správná teda. Myslím, že musím vyskočit a dát kvéčko a musí mě to zachytit, což se asi nestane, co? Ne. Takže ještě jednou celý. Jako, mě napadlo, že se to zachytíme a vytrhneme ty dveře dolů. Což očividně není ta věc, co máme dělat. Jenže já nevím pořádně, co máme dělat, že jo. To je jako těžký potom. Co je vůbec tady nahoře? Asi nic. Tak jedem, jedem. Lara, nepouštěj to. A nahni to. Tak. Jako moc jinýho tady toho není, co by jako teoreticky mohlo jít dělat, jo, takže... Jsi docela jistý, jako ještě něco může v té vodě teda, jo, jestli tady ten pokus nevyjde, tak budeme zkontrolovat ještě jednou tu vodu. Ale já jsem v té vodě předtím nic neviděl, to jsme ji tam proplávali celou, jakože do kolečka, takže... Fakt nevím. Tady jak se chytla zase, tak je to špatně, že jo? Jako nevím, dělám to pořád úplně stejně, občas to prostě nevyjde, nevím proč. Jo, tady, ona se totiž jakoby z nějakého důvodu nahoru dostávala jakoby na dva pokusy, nebo na dva nádechy, nebo jak to říct. Tak hop. Celá očividně se musíme dostat sem, jo? Tady nic dělat nejde. A odsud? Já potřebuji trefit ten zadní. Jo, jo, dobrý, dobrý, tak mi to jde nakonec. Tohle toto jsem chtěl jako udělat, akorát jsem nevěděl, jak toho docílit. Jo, ono je to zase na čas, jo, děláte si ze mě srandu. On to nepůjde, protože já to musím udělat najednou. Možná, že se tohle má dělat ze země reálně, jo? Mně to odsud ani nejde totiž. Dobrý. Zalez zpátky ty destičko, tady budeš prostě. Nebudeš se zavírat. Sakra, já to asi nesmím nechat zavřít. Ne, ne, ne. Myslím, že jsme v háji, že jsem to neměl nechat zavřít, měl jsem rychle zmáčknout tohle. Ne, tak dobrý. Ono se to znovu otevřelo. Tak to máme štěstí. Teda tak trošku. Moc nevím, jak se tam teď chceme dostat. Je na tom nějaký úchyt. Jak se tam mám dostat? Aha, tohle je jako žebříček. Jo, tak takhle asi těžko. O tom neskočím, ne? Nebo jo? Jo, tak jo. Dobrý, dobrý. Tak jsme nahoře. Další páka. To je tady velký plus, že ty páčky jsou fakt velký a jsou vidět. Ty původní trilogy byly všude nějaký mini páčky, mini tlačítka, ještě to bylo napůl neplastický, bylo to strašně blbě vidět. Tady je to všechno pěkně viditelný, hlavně tady nádherné osvětlení, takže jakoby tohle je to fakt hodně příjemný. My jsme otevřeli tu kočku, tady si myslím, že bychom měli dokázat skočit do toho bazénu. Já slyším krokodýly někde. Kde se to plave ven? Že ty krokodýly snad nejsou v té vodě. Přepínáme na druhý pistole.
Sice jsem uhnul, moc mi to nepomohlo, ale mě to nedalo damage. Týpek to schytal, tak naschledanou. Ty černý pistole nejsou moc lepší než ty stříbrný pistole reálně, ale okej. Okay. Je tady trošku nevýhoda, že vy nemůžete sbírat neomezeně munice. V té jedničce původní jste mohli si nasbírat klidně neomezený počet munice, takže... Já prostě v těch posledních úrovních už měl tolik munice, že jsem pořád střílel těma lepšíma zbraněma. Stejně mi ty náboje nedošly. Potom ve dvojce a ve trojce tam už to dost skrouhli, tam těch nábojů bylo méně, ale v té jedničce to bylo úplně insane, kolik jste toho mohli nasbírat. A možná, že i tady toho je dost, když to tak vidím. Takže přepnem zpátky na ty černé pistolky. A hele. Kamaráde. Dostal. Sorry, kámo. Proto zbarvení to vypadá spíš podle mě jak Jaguar než Levhart, ale Jaguar tady fakt nemá co dělat. I teda jako velikostí je to spíš Jaguar. Jaguar prostě to je jako velký mohutný zvíře, jako lev prostě. Jaguar je největší jihoamerická šelma. Prostě říkám stavou a prostě podobně jako máte tigra nebo lva. Takže Jaguar je myslím, že o něco menší. A Levhart je menší. Ale tohle je prostě velký, že tohle vypadá prostě normální černý Jaguar. Akorát, že je to v Africe, au. Ty oči, ty nejsou realistický, prostě jsou nějaký oranžový. Shit, co mi to proved? Au. Já jsem mohl hodit ten adrenalinový úskok na toho jednoho. Jo, já myslím, že už je mrtvej tenhle, sakra. Jenže on, když máte ten adrenalinový úskok na jednoho z nich zatargetovanýho a hitne vás ten druhej, tak se vám to zruší a nefunguje to. Už se přesně stalo, ale nakonec to nějak vyšlo. Můžu to zastřelit přes tu mříž? Asi ne, co? Tímhle určitě pustím dovnitř, že jo? Nikam. No, tak jo, no. Jako já, i když vím, jak ten adrenalinový úskok funguje, tak stejně se mi většinou nepovede ho udělat, jo. Ta mechanika je fakt úplně stupidní. Protože vy při tom boji potřebujete normálně prostě skákat tím evadem pryč, aby vás to nehitovalo. Ve chvíli, kdy to nedělám, tak mě nahitujou, a když to dělám, tak se mi pak nepodaří udělat ten adrenalinový skok, protože ono to bere tak jako, že když double kliknete ten alt v mém případě, tak se vám to zruší. No ale protože já jeden alt skáču na normální odskok a potom ten další chci s tím aktivovat ten speciální, tak ono se to vezme, že to je ten reset a vyresetuje se to. Takže jako, no, je fakt těžký něčeho tady dosáhnout s tímhletím. Někam vyjel nějaký háček, ale já úplně nedostřelím, je to nad náma. Ona tam ani není schopná hodit to kvéčko. Jako my jsme tady dole dost chycený, já nevím, co tady mám dělat, popravdě. Jo, aha, tady jsou stupínky. Nebo ne? Jo, ono to bude zase tady takhle, že jo. Tak to jsem ale nebyl snad dost pomalej, ne, když jsem tam skočil úplně instantně, vtf. Jako... Tam skočit jinak. Jo, já možná mám skočit za sebe a ne nad sebe. Bude ono asi. Takhle, jo. Dá se tohle chytit? Nebo spíš ne? No, spíš jsem se toho měl chytat. Sakra. Tak znova. Takhle, takhle. Mám šipku doprava, ale skáče nahoru, dobře. OK, až takhle. OK. Že tohle je nějaký optional loot a nic zásadního tady jako nebude, no. A já nevím, jestli se odsud dostaneme pryč, nějak normálně.
Ne, jo, dobrý, to jsem myslel, že spadnu. No, otázka je, co tady vlastně chceme najít. Těžko říct. Jako ultimátně bychom měli najít ty klíče, ale ty budou až v příští úrovni, pokud to teda zanechali stejný jako v originálu. Takže zatím tady jediný, co můžeme dělat, je, že máme otevřít ty velké dveře v té hlavní první místnosti. Ok, máme se očivně teď dostat do tamhle těch dveří nahoru. To vypadá jako dost jediná cesta, kudy se dá jít. Ale no tak, kamaráde. Au, mě tady chytil ke zdi, já jsem se nemohl hejbat. Hajzlík. No. To já nevím, co tady chceme dělat. Přišli jsme ze spoda. Jako tady očividně nějaká skákací věc, ale myslím si, že nám na to něco chybí ještě. Nebo ne? Myslím si, že tady máme někde něco aktivovat nejdřív. Takže pokračujeme v lezu nahoru. Se nějak přepnu. Jo, my už máme jenom 16 nábojů v těch lepších pistolích. OK, tak si necháme ty horší. Teď jsme nahoře tam, kde už jsme byli, že? Jo, tohle je zase stejný. Zase se sestoupí a pak se bude se rozestupovat pomalu. Určitě. No jasně, že jo. Ještě aby ne. Jenže já vůbec nevím, co my tady máme dělat, že jo? Takže těžko se mi to tady nějak manažuje. Sem asi jsme neměli skákat. Nevím reálně. Nevím, co jsme tam teď měli dělat za ten poslední krok. Pust mě pryč tý cutscene, ať už můžu skákat, tohle mě strašně zdržuje, že? Jako jasně, tady takhle, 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 nahoru. Myslím, že tam je někde něco na kvéčko, předtím nám to ukazovalo, ale teď ne. Ten poslední skok jsem pokazil, vůbec jsem nevěděl, kam tam mám skočit a nevím to furt. Jakoby to je dobrý bylo v tom remasteru, že tam jste se mohli přepnout do nějakého kamerového fotícího módu a mohli jste si odlítnout od té Lary a prozkoumat to okolí prostě z více úhlu. Mohli jste si prohlídnout ty překážky, než jste na ně vlastně šli skákat. Což tady mi strašně chybí, protože bych tam rád doletěl, kouknul se na to, jak tam vypadá, než já tam reálně doskáču, protože tím si potom ušetřím pokusy, že jo. Takhle jako já tam skočím jednou a aha, nevím. Tak to musím doskákat po druhý, pak zjistím, že zase nevím. Jo, jako já nevím, co tady mám teď dělat. Nevím. Prostě doskáču nakonec té věci a nevím. Tady taká scéna už mě tak vytáčí. Už mi pořád ukazuju znova, když to jako opakuju. Jako když už je ta hra udělána takhle, abyste prostě to museli pořád opakovat, tak by tam mohli mít aspoň nějakou věcičku, která zjistí, že to opakujete a nerve vám pořád do kolečka ty cutscény. Já nevím, prostě skočíme rovně? Jo, tak to byla ta cesta. Tak jak já jsem to na konci přeskočil tady doprava, tak bylo horší, protože tady přes ten shooter už nešlo pořádně skákat. Takže ten poslední skok mi to pořád kazil. No nevadí, hlavně, že jsme teď tady. Tohle schodí, co tu mříš? Jo ne, to od aretu je tady toho ptáčka. No dobrý, ono se to vrátí, doufám, že natrvalo. Jestli to bude zase časovaný. Tady v tom Egyptě, že by měla být teď ta třetí část toho Skionu. Který se snažíme najít. Nevím, co teda dělá ta Natla, jo. Já jsem si myslel, že ta Natla pošle ty Bounty Hunters na dvě z těch tří částí. A tu třetí si půjde získat sama. Očividně ne, očividně všechno tady získávají nějaký
námezní lovci. Ne, jak se to jmenuje, jak žoldnéři, nebo lovci pokladů, whatever. A ona mezi tím nedělá nic. Co tady děláme přesně, by mě by zajímalo. Tohle by se mělo nějak hýbat, ne? Si myslím. Nemělo? Ok, já nevím, co máme dělat. Tamhle nahoře jsme byli, zmáčkli jsme tu páku. Doufám, že ještě zmáčkla, teda že to nějak nevyresetovalo, ale... Něco to udělalo s tím broukem. Já jsem měl pocit, že bude mít níž tady to... tu ruku. To je otázka, ten brouk je první nebo poslední část té skládačky? Ten brouk je možná poslední část té skládačky, já myslím, že je první. On je možná poslední. Už teda... Nevím, jak bych se měl teda dostat, ale na tenhle první... Ne, to... Je ještě puštěná tamto. Kde byl ten checkpoint? Když skočím dolů, zabiju se? Asi ne, co? Chci zpátky na ten checkpoint. No dobrý, zabili jsme se. Počkat, ten checkpoint byl tady? Ne. Tohle je přeplý dolů. Takže tohle už je v té fázi, kdy je to přepnutý, teda ten pták, nebo co to tam je, skarab, nevím. Protože jinak by tam nedrželi ty otevřený zítky, takže to nebylo na čas. Takže tohle je jakoby ve správným vizuálu, jak to má být. Já teda nevím, ale já nevidím tu nic, na co bych mohl skočit, jo? Kvěčkem taky nic dělat nejde. Nikam jinam taky skákat nemůžu asi. Jakože bych šel někam o místnost vedle, mi nedává moc smysl. Ale tady můžeme někam jít. Jo, tady jsou looty, když nic jinýho. Což looty jsou fajn, to já neříkám, ale... Máme nahoře kolečko na... na přítah, ale... Nebo že bych sem dokázal vyskočit? Asi ne. Počka, tam něco bylo? Aha, tamhle je, nad náma. Nevím teda, co tam s tím budu dělat, ale... Jako dobrý, no. K čemu to bylo? Nebo jako mám tam plán trošku, ale... Já si myslím, že se jako bude odrazit od toho. To nejde. No k něčemu tam to, ten hák bude, že jo. Já nevím moc k čemu, ale... Teď můžu skočit směrem od sebe.
Na to nedoskočím, aha, ok. Jako myslím si, že je to o týhle věci. Ale nejsem si tím úplně jistý. Ale nic lepšího nemám, takže musíme to zkusit. To asi nepůjde. Já jsem to netrefil, ten sloup. Ono možná, že tenhle ani takhle trefit nejde. Já, jako, vypadá to tak, že já se musím tady takhle rozhoupat a skočit na tu bílou, na ten držák, jo. Co mi dělá problém, je, že nevím moc jak. Jestli to je to, co mám udělat. Je možný, že to vůbec není to, co máme dělat, jo, ale... Co já vím. Tamhle to kvěčko se určitě v nich trefit nemůžu zatím. Je to ta jediná věc, co můžeme dělat a nevidím moc smysl, proč by tady jinak byla tady ta skoba. Já nemůžu vylíst nahoru? Asi nepomůže co, že bych skočil na to jako takhle. Oh, dobrý. Dobrý. Drž se, Laro. Jdeme si pro tamhle tu odměnu. Tamhle to je asi optional. A když to, jsem si tady vytrpěl takovýhle pain, tak to chci. Hop. Tam skočím, ne? Neskočím? Tam skočím? Neskočím. OK, tak kašle na tu odměnu, to mě nezajímá, ale dobře. Víme, jak na tohle. Pěkně nahoru. A nahoru, Laro, nahoru. Od sebe. Stabilizovat, skočit tamhle. Tamhle. Oh shit, co se děje? Jako vážně. Takže ta hra mi musí ještě jako říct, ne, ne, dělal jsi to teprve 10krát tady tu pitomost, budeš to udělat ještě jednou. OK, no jako aspoň jsme přišli na to, co tady máme dělat, snad teda. Je to jako otázka, jestli tohle máme skutečně dělat. Ale podle všeho to vypadá, že jo. Tak. Jo, to je tahle zásypka, jasně. Oh shit, proč je po náma ta díra? Kontrolní stanoviště. To je stejná místnost? Už tam bude asi bezpečnější po tom žebříku, hádám. Tady je písečná hora, ze které jde skočit sem. A v původním Tomb Raideru jedničce tohle byl konec. Myslím. Tady byly dveře dovnitř. Tady vedle byla klíčová dírka, která byla ve stejné barvě jako ta textura. Já jsem ji za boha nemohl najít. Strávil jsem to asi půl hodiny hledáním všeho po celé mapě. Nic jsem nenašel, pak jsem se kouknul na video. Řekl jsem si, že je to fakt bullshit. Ale to není tenhle případ. Tohle vypadá na nějaký puzzle. Tohle jde očividně hýbat. Yeah. To je všechno, tady nic není. Tady je ptáček nakreslený. A tady? Je ptáček. Tady jsou, jo, já s tím můžu nějak
pohybovat. A jako kam s tím mám pohybovat, nebo? OK, tak někde je nějaká růmka. Dobře, dobře, ale furt nevím, co s tímhle jako. Aha, já tam někam natočit. Pusto. Tady byla nějaká kresba. Je tu týpek s nějakýma kleštěma a s nějakým květináčem. Určitě to nebudou kleště, ale je to tady ten týpeček, co je vidět tady. Takže budem věřit, že ten má být asi směrem jakože sem, ne? Tak. Něco se odemklo. Jo, ne, to klapnul zámek. To si vrátím zpátky tu bednu? Jo, já ji musím mít na tom tlačítku, jasně. Tak. Tady na tom tlačítku nic není. A nic se tu neděje. To je fakt skvělý teda. To asi už nemusíte vracet ty bedny. Kamaráde, uklidníme se, jo? Hrůza tohle. Jo, takže tady máme další. To je co? To je nůž nějaký. To je tady. Nůž a je tam týpek s vázou kulatou. Jo, ten tady je, ale. Tak. Ale správně, tak s ním nic dělat nechci asi. Nebo jsme u toho nože, počkat. Jo, nůž. Tak to je dobře. Se zavři. Proč se nezavřel? Já jsem tam dal špatnou kostku, že jo. Ale byla z toho druhýho. Co je tady? Žádný obraz není, ha, skvělý. A tady? Jo, jasně, monuch je tady víc než je těch ornamentů, ne všechny z nich jsou přiřazení těm obeliskům. Tamhle to je obelisk. Tady nějaká bageta a je tam týpek, který drží nějakou typku s flétnou. Je tady. Nevím, jestli se musí zamačkávat zpátky, dost možná ne. Naopak jsem se to tím možná... Ou! Sakra, chybej se, Laro. Kde je ten panter? Kam zmizel? To se nějak vybugoval a zmizel, očividně. Ne, on je tady. Střílej! Čela jedna střela, ona... Ne, ještě... Aha, tak sakra, jsem si nevšel, že ještě žije. Myslím, že už je mrtvý, on byl nějaký omráčený nebo něco. Zajímavý, pokaží to vezme jiný počet střel na zabití toho pantera. Týpek se dvěma hrníčkama a má meč. Meč je tamhle. Dva hrníčky jsou tady vzadu. Ještě. Fuck. Proč to nefunguje? Protože jsem se zamáčkl dovnitř určitě, že jo, ty sloupy. A oni asi musí vyvíjet, já myslím, že je máte nastavit a pak je zase jakoby zajet.
Asi je máte nechat vyjetý. Podle všeho. Laro, nepouštěj to. Jo. Takže máme otevřené dveře ven. Ať už je to kamkoliv. Jo, to všechno. Egypt, Kamunův chrám, úroveň hotová. No, tak to šlo docela pěkně, ani jsme se tady na něčem nějak vyloženě nezasekli. Jo, párkrát jsem tam si nebyl úplně jistý, ale nakonec to jako na všechno šlo. Ani jsem nepotřeboval nikde hledat žádného asistenta. Takže fajn. Uložíme si to. Tak. A příště budeme pokračovat teda dál tady. Egypt by měla být, myslím, že celkově nejdelší lokace. Takže sice jako s počtem úrovní už jsme asi za půlkou, ale s herní dobou, no po této úrovni už taky, před touhle úrovní to byla polovina zhruba, takže ještě toho máme docela dost před náma. Tohle mě celkově bavilo, jako v porovnání s těma Tomb Raiderama starýma je to strašně příjemný. Kdybych to hrál asi samotný o sobě, že bych třeba dohrál jako tu novou trilogii a šel si zahrát tohle, tak by mě to asi úplně nenadchlo, ale tím, že vím, jak vypadá ta nová trilogie, vím, jak vypadá ta stará trilogie, tak tohle něco tak jako akorát mezi. Jakože, jak jsem několikrát říkal, styl toho Legend se mi líbí víc, ale zase tohle je hezčí graficky. A je tu víc těch skákaček, puzzlů, jako proč ne, zase je to trošku něco jiného. Je to taková víc ta old school Lara. A těším se, jak budou vypadat ty další úrovně, takže pokud těšíte taky, budu rád, když dorazíte. Jinak budu rád, když mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně můžete hodit i odběr na kanál nebo se stát i členy kanálu, kdybyste mě chtěli podpořit nějak dál. No a jinak se nás budu těšit příště a do té doby ahoj ahoj.